Co kdyby Německo vyhrálo bitvu o Británii? Co by se stalo? Jak by to změnilo dnešní svět? Pojďte se společně podívat na jednu z nejzajímavějších otázek alternativní historie. Luftwaffe vládne obloze. Británie je poražena a Churchill je nucen žádat o mír. Následuje rychlá okupace. Loutková vláda přebírá kormidlo. Německu se podařilo ovládnout celou Evropu. Jejich ponorky můžou lovit a potápět spojenecké konvoje. A už není nikdo, kdo by mohl Německo zastavit. USA by se možná bálo vstoupit do války. Nebo by se pokusili o invazi na britské ostrovy. Jedno je ale jisté. Celá Evropa se propadá do konsolidované nacistické vlády. Programy vojenských technologií se zrychlují. Okupace se stává drsnější. Práva jsou vymazána. Povstání se setkávají s brutálními represemi. Výraznější odpor se rozpadá, přesunuje se do podzemí. Jsou tu nové dvě světové velmoce. Třetí říše a USA. Kdo ví, co by se stalo? Za všechno by ale mohla jen jedna prohraná bitva. Takže teď už víte, co kdyby.